Nazdárek lidičky, zdravíme vás z dalšího videa, jsme tady i s Mílou, máme víkend, máme nedělu a vydali jsme se do lesa, páč je úplně příšerný horko. Les jsme si vybrali, nebo jsem vybíral tentokrát já, no, takže asi víte už dopředu, jak to dopadne. No a vyle jsem z auta, Míla měla signál hledně kde tady, byla to paštika a já jsem měl signál tady, vlastně 3 metry od auta a je to knoflíček i s ouškem, takže dobrý, já asi nebudu nějakým způsobem moc, jo, je to kropenáč, tak to je super. Vy toho asi moc neuvidíte v téhle tmě, ale já teď vidím určitě, že je to kropenáč. Tak to je pecka. Super, takže potřem. Takže první signálek za náma a vy se na to s náma jukněte a držte nám palce a jdeme na to. No asi nás dneska sežerou jako mušky nějaký a komáří a... Hele, co jsem tady našel? To je potěšující. No, Míla má... No jo, měla on na lochtě něco. Míla má knoflíček. No. Už vypadá něco staršího. Co potom na tom je asi? Nějaký zdobení tam je, podle mě nějaký kytičky, ne? Nebo něco tam je? Těžko říct. Když jsem to viděla v tom stínu, tak mi to přišlo. Uvidíme. Vyčistíme. Hele, hostili nějaká. Ne, to je ta moucha, jak jsem ti říkal. Ale ty jsou tady všude. No nazdar teda. Potvory. Do toho pavučiny, no prostě to bude super. Já mám na hlavě asi dvě. Takže krásný knoflíčky, super. Tak začátek docela dobrý, na to, že jsme 5 minut tady a jsme asi 20krát štípnutý už. Tak. Co, ani mi ho nenechá. Ne. Tak jdeme dál. Tak lidi, já najdu tady ten signál. Taková uštěkanka a hned se vrhneme na Mílu, protože tam má nějaký moc zajímavý knoflík. A abych se rád vrhnul na signál, a to nemůžu najít. Spadlo mi to zpátky. Tak já mám, už jsem to konečně dohledal. A co to mám, to opravdu netuším. Tady to vypadá, že je kus. To je nějaká střela. Dupavý. No určitě to není nic zajímavého. Tak lidi, máme tady ten knoflíček. A ten vypadá opravdu hodně zajímavě, ale hodně zajímavě. Tak Míla na mě šije repelentem. A knoflíček pěkný, krásný. Škoda, že nemá úško teda. Je to Arzen Bronze. A už se těším, až ho vyčistíme. A dáme do detailu. Parádička. Hevkej. Jo. Tak asi budeme lidi sežráni zaživa normálně. Dva repelenty a prostě to nefunguje. Jsou to takovýhle hajzlové. Ono to nekouše ani moc teda, ale spíš to hrozně lichtá. A rozčiluje to. A tady mám signál. Je to zde. A je to... podložka. Pravděpodobně. Super. Přátelé, z lesa jsme utekli. Normálně se fakt nedalo, ještě doteďka jsme vybírali tyhle ty potvory. To je prostě něco šíleného. Ještě jich mám plnou hlavu pořád. A teď mám signál, jsem měl a tohle to jsem našel.
To je asi něco z hajzlu. Teda z WC, sorry. Jdeme dál. A teď mi teda řekněte, co jsem našel. Má to šťopku. A tady to má takovýhle vroubkování. Můj názor je, že je to olovo. Toto je asi železo. A jako absolutně netuším, co by to mohlo být. Zajímací. Tak lidi, já jsem tady měl teď signálek 22 a je to nějaká plombička, ale asi z ní nic nevyštudujem. Tady nějaký takový náznak je, ale bouděl. Jelikož je tady docela písek, což mě teda překvapuje, když jsem tady žil tolik let a nikdy jsem se toho nevšiml. A Míla našla penízek, tak se na to podíváme. No jo, ten je nádherný. 1897, dvouhaler. No, nádhera. Ukázkovej. No, o 5 let mladší a buchli bysme šampáně. Paráda, super. Tak půjde. ...26, 28. No, bude nějaká takovina. No jistě, že kus techniky. Tak jsem se těšil, že na ní si měl máš stříbro. Když já jsem viděla to kolo, než jsem zjistil, co to je. Tak. No paráda. 5 koruna socialistická, 1970, pěkná. No jo, vidíš, já jsem tady prošel, myslím si, tak nějak. A já si zkusím, jaký má signál, jestli mi bude broukat železo. Tak Míla zase boduje, já se tady plácám. No a já si vyzkouším signál, aspoň. Čistá osmnáctka. Paráda. Tak lidi, signál 28, hloubka úplně neskutečná prostě. Až tam odsaď jsem ho vydloub, pak jsem ho nemohl za boha dohledat. Je tady mincička. Jo. Mincička to je, je to dvouhaler. 1903. Asi zřejmě nebo 9. No, ten není tak hezký, Míli bude hodně hezčí. Ale maminci zase, juhu. 1903 se mi zdá, že vidím. Jo. A kouklem. Tak Míla tam asi říká, že má korunu, nebo něco takového. Jsme od sebe takový kus, že na sebe ani neslyšíme. Já jsem tady měl vakcínu za zády. A hned vedle signál 10. Jo. A to je knoflajs. Bez souška.
bez zdobení. Ale je to knoflajf. Jupěj. Uvidíme, jestli bude mít nějaký nápis tady ze spoda. Tak, další signálek, 32. Je zde. Je to kolečko. Je to kolečko, ale co je to za kolečko? Pojďem. Jo, 50. Tak, je to 50. 50. halíř. O, rok vám v žádným případě neřeknu. Padesát jedna, je to možný, nevím, fakt nevím, nevidím. Je na tom obrovská krusta, na to, že je to teda tady na louce. Ten není hezký. Ale je to mincička, počítá se, super. Já už stíhám mílu, směr auto a ještě vám ukážu její nález, je to takováhle kostička toho hliníku. Netuším, k čemu se to používalo, ale je to 100% hliník, tady je to i vidět někde na hraně, jak se to blýská. Míla říkala, že když to vytáhla ze země, tak to vypadalo jako zlatý, že to byl hodně hezčí pohled, to věřím. Škoda. Tak, lidi, my už jsme to zabalili. Tak. To vidět nechce. Ne. Jsem našla. Víš, co to je? Ne. To je do vlasu. Jo, je to ta smoha, já jsem si to myslela. Sponka, no, je půlka. Půlka, no. Už jsme našli dokonce i komplet, mám za to. A to je pěkná. Hezky. Sponka do vlasu. Je, to tam nepatří. No, tu ne. Tuto, to je asi ta koruna nějaká ta veliká. Jo, jo. Ještě tuto. To je prvorepubliková korunka. Prvorepubliková korunka, akurát nevím, budeme vědět rok, ale to je jedno. Ježišmarja. Jo, u mě do lokte zase. Hele, a už po tobě zase leze. No. Hejzl jeden. Nevadí, máme prvorepublikovou korunu. Tak, super. Tamto jsem mi všechno už si uloupil. Tamto jsem ti uloupil. Jo, jedno krejsárek 1800. Prostě je to, jak jsi říkal, že to neznáš? No. Ale prosím tě. Tam v písku si našla ten nádherný. Že já to blbě vidím, já tam vidím nulu teda. Jako, ne, tam jo, vidíš kroužek, tam a to je kroužek a v tom je jednička. Aha, jo. Jo. Moje bujná fantazie, já kolem toho vidím nějaký postavy. Ale je, jako, je po smrti taky. Hmm. Hmm. Tady ani není? Jo, je tady panovník, jen tak náznak. Jo. Jo, tak máme krycárek, tady to je ten to, tady je to víc na světle, ten je hezký. Nemáme nic takového doma. Já myslela, že jo, jestli podobný, nic, žádný takový podobný vzor, ne. Takže, ty udělej papa. Papa. A já dodělám video ještě v týdnu. Takže zatím papá, ozvu se někdy u další hledačky. Nás to tady sežere. A my mizíme. Máme doma zelíčko, je? Kedlubnou. Kedlubnou, je? Tam bordel. Asi bude celý video tečka. Nevadí. No, tečka, to já už se nemůžu nic slyšet. Ale tečka. Jo, tečka, jo, pak. Tak lidi. Měl jsem dvě možnosti, buď se jít nechat sežrat zaživa do lesa od těch potvor kousavejch, anebo se jít usmažit na pole. No tak co myslíte, jsem si vybral, konečně pole, jo, já mám hroznou radost. Já mám takovou radost, že když nic nenajdu, tak budu mít pořád radost. No a vyrazil jsem auto zde, první signál. Krásnej a on tady krásný klíček,
chlapkový to. No, tak super. První nález paráda a já si jdu teda osmažit pleš a jdeme na to. Signál 44, bylo to docela v hodně slušné hloubce. No, kolem 30, řvalo to jak po minutý. Jo, a vůbec se nedivím. Nějaký hliník, ale teda řádný kus. Jako další signálek, 30. Začalo nám pěkně foukat. Je, já myslím, že to je kolečko. A je to další klíč. Opět fabka. Je tady asi řádil nějaký zámečník. Takže zlomenej. Nalomený. A já viděl jenom ten vršek. Tak jsem si myslel, že mám kolečko. Tak ne. Tak signálek 18. Tady nám to někde pípá. A co potom máme? To nevíme. Co to je? Tak jsem to opláhl, lidi, a nejsem vůbec z toho moudrej. Jestli tohle je nějaká hlava. Okolo možná nějaký psaní. No uvidíme, zkusíme očistit. Je to teda kus materiálu. Ale je to měděn asi. Vůbec netuším, na první pohled mi napadla svátost. Tady možná zřejmě ulomený kroužek nahoře. Řekl bych, že i jo. Paráda. Tak, máme tady další signálek. A je to zde. Jo, takhle. Mám to. A vypadá to na kolečko. Vypadá to opět na mrtvý kolečko. A bude to jedno. A jo. Jedno krejcar 1800. Ale bohužel. Žádná extra paráda. Mrtvolka. Ale je vidět, je to poznat. Teď je krásně vidět. Jednička. Tady je vidět i obrys panovníka. No jde, tak máme i kolečko z pole první. Super. Akurát teda mi zaskočilo IDčko. Čtyřicet. No, jedno krejcárek 1800. Dobrý. Takže smažím. Mám krásný mraky, jako že by nějaký mraček zastínil sluníčko, to ne. Tak další signálek 36-38. Je to zde. A uvidíme. Co se nám z toho vyklube? Knoflík? Ne, je to kolečko. Slaboučký. A řekl bych, že to bude opět krejcar. Krejcar 1800. Ale jistý si nejsem.
Bohužel to je prostě zase mrtvý. Úplně. Tady asi nějaký náznak panovníka je vidět, ale tady toho moc vidět není. Spíš nic. Tak je to šupinka jak... Jo, okrycárky 1800, ale bída, bída, něco hezčího, hezčího by to chtělo. Tak, další signálek, 36. Honil jsem ho tady, hajzlíka, jako blázen. A ten je teda úplně ošoupaný, je to hliník. 1956. Je to 10 haléř. A nemohl jsem ho dohledat pro Krista pána. Proč? Ach jo. Jdeme dál. Tak, signálek 11-12. Já už to vidím, ani jsem nemusel zapnout dohledávačku. Ajajaj, knoflíček. Má uhnutý ouško, tady jsou ty dvě dírky, ale bohužel na tuhle těch knoflíkách většinou bývá nějaký zdobení, nebo dost často, ale tady ten je přejetej od traktoru, takže tady asi toho moc nevykoumeme. Knoflíček, super. Tak a máme tady signálek 22. Je to ono vůbec? Je to ono. No, tak. A teď baboráč, co to bylo? Tady ty dvě čárky, to je asi nějaký zdobení, jakoby. To netuším. Z čeho je to úlomek. Tak, máme tady poslední signál hledačky. To bude nějaká ptákovina. Válí se tady samý hliníkový drát, tady v těch místech okolí 50 metrů snad. Tak to bude nějaké alobálek či co. No jistě. Ani se mi to nechce dloubat ven teda jako. Ale když už jsem se do toho pustil. Tak ještě stihnu jeden. Tady jsem našel nějakou keramiku, či co to je. Nevím. A tady signálek 18. A je to takovýhle koleso, jestli to je nějaký koleso. Bylo to vlastně na povrchu. Pětikačka. Tak to se nám ještě nestalo, aby jsme v jedno videu našli dvě pěti koruny asi. 1974. Jo, 18. Myslím si, že jsem to zkoušel. 20. 18. No nic, máme pětikačku, super. No v závěr. A já už fakt nemám čas, takže se s váma loučím a těším se na další hledačky. Mějte se úplně úžasně a nazdárek bazárek, čau. Já se vám teda ještě ukážu, jsem ostříhanej, heď. Čau.